Tam do úsměv. Snažím se. Jednou se na to ptáte. Jo, prostě paní Kolombová. No. Jsme do kamery všichni. Účastníci zájezdu, ty vole. Účastníci zájezdu. První technické problémy. To vypadá líp, jo. A na to si to taky. No, my nebo to pocítí. Poslední náběh, vole. Tupej debil, vole. Ne, ty jsi debil. A máme jako extra Bagorovi. To extra vysvětluji. To říkám naposled. Počítejte si do 10, jo? A že nejdeš ty? Jdem taky nebo pojď. To by to tam. Čau. Staž Bůh. Pravotec. Budou na všem. A za všechno to založí. Tak neboli nohy. Jestli letos co? Dobrý. Jo? Ráno úplně nejlepší, co můžeš najít. Dotáhni to prostě silou. Pojď to nechceš s tou kamerou. Pane bože. To čeká na tebe. A nějak v tom... Máš celýho, jo? Košanda na startu. Jdeme. No menší se tam dá nemohli. A teď sebe ty vole, abys vole vidět jaký síly tam, přiznej se. Hovno. To je bočklivější kopec. Číslo 1. Tak si dlouho. Ty to máš bedně. Jo? Vylejete kluci po zemi to pivo. Je, to je nehoda. Ale teď to všechno šlo, ty vole, ale ta vládní. Povědě, Peťovi. Tak kluci. Čau. Vystřídali až tady. Lenin šel od začátku. Jo! Zase má pravdu velitel, Hoňo! Hoňo, tak si myslím, že nejsem nejhorší. Ale včera rádi. Celou ze spůj. Košičku na ražci. Košičku narazit, ty vole. Trošku si dám. Beru jít, vole, takový proč ty? Já říkala, ty vole, že to určitě... Haló, Vendo, nebaví.
ty vole. Mu neteče. Než si to nechtuchne. Je to zkontrolovat. Máme, vole. Jebeš na to, jebeš na to. Fuck jo. Pozdrav, Dar. Byl tohle během, ty vole. Během. Stavec nad pohoří. Bulhar, ty vole. Vypadáš na to, že jsi jako jízdivý. No tak, teď to říkám, vole. To neblázni. Jo. Mapy máme, ale vole, oba dva jsme řidiči z povolání jako hovnu, ty vole. No. Ty mají mapu a došli na správný místo. A protože jsou úplně blbý, ty vole. Tady se otáčí. Nemá. Tak dobrý, já myslím, že Moji to lidi asi chtějí se. pánové a dámy teda, pardon. Máme. Vole, to mi naska. Když to nám posledná, pak nedostaneš restaurant. To je jediný, kdo viděl lidi. Asi natoč to tak piju, ty vole. To je na... Chuť. Dobré popíjení. Ryběrkovici. Ještě obrázek. Raketa? My jsme měli vypytovaní ty vlastně už jako pod cípem, no, ale dál jsme se nedostali. Čau, čau. Tohle je naše třetí tady a taky jsou ty tři klidně jako by vzít, jakože jo. Ty vole, já si pevajdu. Jo, jak byla ta fotka? Strašně dobře se poslouchá, že velitel zájezdu je v hajzlu, protože to dodává těm ostatním posádkám. Nechci jako být nějak zlej nebo tady moudřit, ale hodně to pomůže. Ale tam je to výhoda, když to bude nutný, tak tam přijde loďské. Vypadá to, že vyplakal. Teď nám Jádro, v kolik jsi přišel prostě na první pochod? V 7:30. A proč? Protože jsem zaspal, já se strašně omlouvám se v 5 na náměstí, já se omlouvám svýmu kolegovi. Prosím tě. Můžu mluvit? Nějaký kapušnovi? Karto tam. Na druhou. Sobě. Já jsem to věděla. Ty si to věděla, ty jak jsi na kameře, jak jsi nervózní. Já jsem ani nevěděla. Kurva dálka, ty vole. Máme Sofii teď. No tak. Čau. Moju řečnicu. Cestou, ne cestou. Za svou princeznou piču. Je to štreka, je to štreka. Tak, správně. Musíme to vypít, jo, asi. Asi dáme klobásu. Jo. Hildo, dejte narážíš ty prase. Lůžku máš to bez změny, to mi nevadí. Tohle asi vystřihnem. Tohle asi vystřihnem. A co? To nebude moc. Znovu.
že zrychlit, ale...